Jsem to asi nestihl. Tak počkej. Tak můžem? Zase ne. To je z času. Teďka. Ne. Udělám takhle. No to chvilku trvá. Mějte nahoru. Co chcete? Ahoj. Chcete pomoct? Ahoj. Ahoj, nic se to nevím. Pojď mi to podržet, Lukáši. Svou magickou au. Co jsi se naučil? Tak jo, tak to... A ti to schodím. Ach jo, ten mák, ten má všechno jednoduchý. Jenže nemůžu sám sobě, to je ten problém. No, to... Je ten mák vaní. Je, to je větší špeko než ty, to se divím, že tady něco takového bude. Ale jako nechápu, k čemu jsem tady dělal tohle, protože to nám asi stejně nějak moc nepomůže na tom. Jo, maximálně Hinkovi. Někdo musíte ale vzít ten, abych já se dostal, já ten lever, abych se dá tam dostal vůbec. Jo. No nejlepší by byl asi Hinek možná, ale wow, tak já se tam stejně nedostanu. Teď jsem se ne, aho. A už tam jsem. A tamhle je ten, tam nějaký kruh. Ty vado. A cvičím. Udělej mi plošinku, Lukáši. Nahoru. Nahoru. Já. O tom nebezpečím. Počkej, já mám nápad. Vazi, dej to zpátky. Počkej, ale tak já můžu to, já můžu držet tu. Jo no, tam pak dostanu. Lepší bude ten. No, že s nímhle to spadne s tím špekounem. Ale počkej, dej to zpátky, aby jsme tam mohli vůbec skočit. No, ne. Jo, he. Musíš jenom trochu, abych tam mohl skočit, no aby jsme tam mohli vůbec oba skočit. No. Tak, výborně. Ale vyklíč než on strawberries, magic water. Oh my god, I'm so interested in it. Yeah, ještě? No, sakra. Počkej. No to není možný. To je to na zabije. No já to tě přežív, to tě posílí, ale přežívíš. Tyjo, to, to dává... A proč vidím jenom Minka? My já si to neumím, dělejte si to tam sami. Je to hotový. Já si chtěl jenom zaskákat. Vždy, zaskákej. Jinak víte, že mám level. So. Tak mě to je k ničemu. No. Tak běžte. Když bych byl schovaný. Já bych pak někdy chtěl to Hammer Explosion na jo. Střelilo mi to do zadku. A jak se tam dostanu já? To už nám je jedno docela. Ale no, skoro. Je. Jdi. A po... Ty to držíš, děkuji. No jo. Tam mám jít, kde je ta proula? Au. Jau. Ajzle, tak, cípl. Jau, jsem se skočil do toho. Parkant mrňavej. Yeah. Ne. Co to já ho držím. Kam se to trefil? Je, ty vole. Já jsem to chtěl sebrat, au. Dobrý, to stačilo říct, Hinku, au. Dobrý. A jít to měli. Ne, nestihnu nikdy vzít, ty vole, jsi rychlejší.
Jo, on je mrtvej, Vazy. Wow. Ty jsi to nevěděl? Já si to všim až teď. Já měl starosti tam s těma goblinama vůbec. Ty ztratíš dohled nad louštíkům? Jo. Počkej. Tak. A počkej, jak to uděláme tady? Počkej. Počkej. Ne, bacha. Jenom mě zajímá, jestli to došáneš. Jo, takže ve prostře taky nemůžem být, sakra. Tak to budeme muset nějak načasovat. Hej, kam to zmizelo? Aha, tady. A je tam jedna ta, ale tu asi necháme. Jedna počkej, tak jdi tam. Aha. Nebo, wow. Okej. Ne, to je moc. Já se tam pokusím vyskákat taky pak a chytit to, než to spadne. Hele, tak bacha, tak. Asi odrazy. No. Jau, ještě do hlavy. Udraz se nebo i ze spoda se udraz. Tak jo. Tak počkej, já to... Drž. Drž. Ani se nehni. Trošku jo, no. Počkej, asi lepší bude takhle, co? Má štěstí víc jak rozumu, teda. A teď co já? To je nám jedno, umři, když se tady nespawn. Možný. Já se zabiju, mě tam to, kde vidíte. Jo. Čekám tady. Ale jak? Jak? Ty vole. Já nemůžu jak se zabít. Au, tak já se taky musím zabít. Ty vole. To je taktizace. Zase jsem nejlepší. To jo, no. Zabijem se, aby jsem se... Ale on už mě to nezabí. Nech mi tam pár voda, ty zlej člověče. Tak, jak mi spadl ten klobuk? A já jsem taky mrtvej. Musíš odejít to zase přijít. Jo. Když tam už nevyskočím. To by bylo v háru. Tam skočím. Musíš si počkat, víš? Tik. Jo jo. Co je dole? Au. Ale tady jsou taky. To dole. Počkej, tady něco. Wow, co děláte? To tam přehodí. Jo, jasně, jasně, jasně. Jo, počkej, tam na vodu, jasně. To zase. Posuň to. Slidy. Tak, a teďka... Ale jsi moc tlustej, stojíš na tom, koukám. Koukám, že jsem moc tlustej. Tak jo, tak. Tyba na mě. Ježiš. To je všechno? Co bys chtěl víc? Hele, tady je jiná chodba. Ten dobrý, co? Ani ne. Ale bude snad, co tam je? Ještě. Víš, kde to jsem... Já už jsem to sebral totiž, haje. No, já tam nevyskočím, ale... Co to je, když to bylo stáč? Já jsem se zdržím. Dobrý, já jsem si tě Wow. Dobře ty, nevím. Ale jestli budete chtít pomoct, tak tam moc nevidím, takže... Ježiš, nemůžu dát tu větší třeba. Tak promiň. Ne, ty, já tady. Já tam nevidím, chápeš, já to mám hrozně na kraji obrazovky. Jo, ale si to pak zkontrolujem. Jsi to klidně zkontroluj. Hele, tady vyskočí. Jau. Počkejte na mé kladivo. Au, au, fuj, to je slizký. Fuj, pojďte mi pomoct, pánové. Huge goblin. Aaaaaa. Hele, to je ten z obrázku. Au. Oh, oh. Kdo nás oživí? Triple kill. Doufám, že tam mám... Continue. Je, ty vole. Tak si jako země. Já jsem otvěděl. Jako, jak tohle z toho... Dokud tím nás... přesně nepřeskočím, já vím. Zvíkni nahoru. Hehe. Já vím, co mám dělat, nebo? Služebnice boží. Ježišmarja. On se sekne do toho dřeva, pak ho musíme dorazit. Aha. Au. Já jsem tady asi totálně k ničemu. Rychle, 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 já jsem pomalej, já jsem slabý. No dobrý, no. Jasný, no. Tak
to udělám, tak to budu mít já. Tak šup, a do toho dřeva se on vždycky zasekne. Pod nohama, hezky. Ty vole. Dobrý starče. Tak ho naženeme sem. Jo. Jo, tady, tady, on se taky sekne do toho dřeva snad. Jo, hustý, to jsi mu dal. Au. Au, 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 au. Daj tvinku. Tak jo. Tam ho máte. Jo, jdu na to, jdu na to. On moc tlustej, jo. Jsem v půlce, jsem v půlce. Mám ho. Co mu tam děláte, ty zvuky jsou strašidelný. Mám to, mám to. Ono dál vazy. Dobře von. Fakt? A teď si na ně už jde. Tak to jsem si neužil srandu. Pozor, ještě to tady goblini nějaký. Jo, asi utíkej, se bojej, jsme ho porazili. Ale už máme dva skilly. No ale vazy čeká na to, na trojku. Aha. Máš někdy příště. Kriste, pane. Aha. Ježiš, aha. Au, pani, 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 pani. Už nepání. Tak jo. Už nepání. Už je dobře, už nepání. Ahoj, to už ti chystá. Počkej, jak to tam tady máme? Počkej, to jezdí. Aha, ty vole. Wow. Ty jsi kouzelník, že? Ty vole, já jsem dobrý. S tím ještě nikdy nepracoval. Ty jsi s tím ještě nejezdil? Já pro pobavení vás nepožívám. To je píču. Já nám to zapálím. Ježišmarja. Bachal, počkej, plošinu, nahoru, plošinu. Jo, já vidím, počkej, já jsem to zrovna držel, víš. Plošinu, takhle. Au! Au. A doleva. Jo, doleva, doleva. Doleva. Nelblevo. Dobrý. Počkej, tady něco možná tady jiný. Ne, asi ne. Jedem? Plecem se, dobrý. Nic. Dobrý. Je. Hej, to je prdel, auf. Au. Je, hustý. Tady byl pavouci určitě. To byla blbost. Ne, pouštík přežil. Darkness enveloped the marshlands as the last human. Suddenly, ale proč vždycky přežije ten, co má obezitu? To nevím. Ale toho trainu už máme nahraný fakt mega. To bude, to bude dílu. To je dobrý. Já doufám, že si jim nebudu nějak muset... Lukáš zase u toho bude usínat. Já doufám, že tam bude všechno dobrý, že s tím nebudu muset nějak nic moc... Jo, myslím, že to bude všechno nejkrásnější. To je jasný. A do treehouse. Ano, vidíte, a na obrázku jsem já. A šaháš. Fuj, kam to šaháš? Jo, počkejte, ten had, jak si žere ten ocas, ne? No, to jsou dva hadi, jak si žerou ocas. No vidíš, takže to není ten had, co si žere ocas. Není, není. Počkej, kde máme toho? To mě? No já nevím, asi se tady asi furt přepíná, tak nevím, který jseš. Mě se to nahrává. Aha, pardon. Jsem tady... Hej, tady se mi to líbí, jo. To je pěkný. To jo, no. Hele, ty stíny moje, koukejte, hodím kladivo ve stín. Ježiš, si vypnul pupek, koukejte, to je vypínáš pupek. Wow. To já jsem krásný, jako vždycky. Šmarja. Hele, přejdeme tady dveřma. Je, promiň. No to je jednodušší. Asi by to bylo jednodušší. Je to bude hořet, je teda jako pálit. Počkej. Nebo v tom se dá bejt? Aha, to je jako bublinková lázeň. Tady řešíme nějaký bubliny, to tady prostě udělám, ne, je to. Co? Potřebuji nahoru, potřebuji nahoru. Co to můžeš přečíst? A jo? Tyjo, ty umíš takovou otočku. Happy birthday. Spadlo mi kladivo. Potřebuji nahoru. Ježiš, já nechci kouzelnit. A já tam nevidím moc, takže... Já, počkej. Jde. A ne. Tak počkej, Hinku. Na. Já jsem... Wow, ty vole. Dobrý. Jo, aha. A doleva, doleva.
To nic nevidím, počkej, tak, dobrý, hotovo. Asi nech to. Hej, do toho strkáš ruku. Zoya, can you shoot at it? Ne, nemůžu do toho strkám. Jo, takhle. Wow. A já s tím pohybuju dole. Jo, počkej, já to strefím. Lidi, já s tím pohybuju dole. Do prkínka. Počkej, co děláš? Ne, co děláš? Zkoumám, co to dělám. Co děláte? Z druhé strany. Z jaké strany to střel? Vlastně. Tak já nevím. Tak co s tím mám dělat? Kam to mám dát? No, ne... Ne, bacha! No, počkej. Ne, bacha. Ne, nedělej si nic. To škoda. Dál. Ty se zrodíš dole, víš co? Víš? Počkej, co? Dole, koukni se dolů. No já. Koukni se dolů. Ale teď proč to nejde? Teď na tebe půjde oheň, ale. Jo, nemáš ten dátu kouli do toho? No já si tak, myslím aby si to právě. Wow. A. Jo, takhle, dobrý. Jo. Yeah. Co to bylo? Co to je moje vina, já jsem to tam hodil. Ale proč to říkali na mě, jako? Já nevím. V videu, jako že si to tam si střeli. Jo, dělali si smysl. Jo, ale máš tam? Jo, budu. Super. Fuj. Jo, ah. Jsem říkal tady o pavouci. Já vás budu krejt ten. Já jsem řekl, že vás budu krejt. Jau. Jsem tu, hej. Díkej, wow. Jsme tu, hej. Paka. Je to to? Ta kulička. Tady kousek. Tady no. Je kousek úplně vzadu. Jo, nějaká speciální, hustý. Tematická. Kreju ti a ty budeš střílat. Jo, jo. Dobře. Jsem ho rozsekal. Počkejte, tady máte kouly. Ne. To ne, počkejte, jsou taky? Jo. Aha, co? Ježiš, proč to furt dělá? Ten člověk. Já jsem myslel, že to tady rozbíjí. Jsi opočlověk. To jo, no. Je to nejde? Jo, aha, jsi to vzal? Jsi, no, objevilo se to, ale já tam nic neměl, promiň. Aha, to bylo. No, prostě každý vidí nějaký, takže to pak musíš říkat. Ne, jsem to říkal. Sechal. Tohle z toho bylo z té příšerky právě. Z toho pohouka. Lol. Tak vás se konečně vykoupal. To se po 100 letech. Počkej nahoře. Ne, nechci nás tam pustit. Chci nás toho ušetřit. No, jo. A víš jak to je? Jsem ho ještě něco? Jo, no. Ne, dobrý, akorát, že teď jsou tady ty plošiny zase. Ticho, stařec, stařec. Já, ale zvedni tady to, na čem stojíš. Tam se dá vzlíst. A jo? Ale... tak s to musíš... Aha. Tyjo, tady je podzemní svět a je to bonusový. Tak zbavili jsme se vás, jo. Můžete jít tady dolů do toho? Můžete jít do toho? Co tu trubku? Jo, jasný. Počkej, počkej chvíli. Počkej, ještě tady to musím dát nahoru. Tak, ale jsou trubky, skoč. Doma. Skoč. Tak. Ještě nebo pa... Ježiš. Zavři, větráš. Musíš jít sem nahoru ještě, musíte někdo se mnou nahoru. Za mnou nahoru. Tak to musí vazy, já se tam nedostanu. Vazy běž. To se dělá blbě. Musíš do toho skočit, ještě ne, ještě. Já jsem to pochopil. Už, teď už můžeš. Ježiš, to je ti skopis. Je vlastně já to můžu tam jít. Pane. Já nemůžu. Tak já to tam budu držet a ty tam budeš skákat, ty jsi takový. Co je? Jak to funguje? No to nejde takhle. Že by to bylo moc nahoře? Moc to dál. No mám to ještě držet? Aha, se mi. Asi ne. A teď to jde tak, ne, nejde, aha. Ne, spoda, tam musíš tady bejt, kluku, kluku jeden, zlobivej, tam co budeš jel. Já? Jo. Kriste, pane. Musíš skočit jakoby ze spoda. No ale ono ti to ale vyhodí. Ale objevíš se nahoře, že jo? Ono ti se objevíš nahoře totiž. Na hejbu jenom s tím. Jo, přicházím o veškerou srandu, vidím tam prd. Já nevím, jak to vyřešit.
Počkej. Jo, takhle, jasný. Ne, to zdal moc daleko. Co je? Ale ne, to už aspoň víme. Šmíl. Tak řekni. Jo, tak já skáču, jo teda. Jo. Jo, yeah, aha. Aha, to bylo zase mahlo, promiň. Já jsem vyskočil úplně z toho. No. Já jsem myslel, že vyskočím jako ze spoda. Z tebe připadám jak výtah. Jo. Máme to. Tak už všechno. Jo. It's my place. Co jsi myslel, že dohrajeme hru nebo co? Já nevím, jsem to čekal, že tam máte co víc teda. Jau. Počkej. Já ho tam teď schodím normálně. Co se tam děje? Ne, ne, je to blíž. Ne. Co jsi chtěl pozadí, pozadí? Jinak dole jsou nějaký trubičky. Bazi, stáš z toho laskavě. Tak já taky. No počkej, ty, to s náma se hejbalo, ne? Když jsme tam... Ne, ale pomalu. Pojí se, ta praskne. No asi když se tam koupe tahle, tak asi žádná bublinka nebude. To je. Jo, počkej, já tam jsem. To jsme počkej, nemáme se tam dostat pomocí toho teleport? No asi ne, co? Jakýho teleportu? Jo, takhle. A víš, že by to bylo asi nejjednodušší, kdyby to šlo? Tak já nevím, jak to tam, jak, co jste tam si dělali. Jo, tak já to tam vůbec navedu, já vím, jak se to dělá. Vy mě musíte vytáhnout nahoru. Hele, nejde tady to odtlačit? Ne. A tam dole něco je? Tam jsou tu. Co dělá ten Lukáš? No, snažím se dostat nahoru.